Edgar Allan Poe, Fakta o případu Monsieur Valdemara. Nebudu samozřejmě předstírat, že by mne udivovalo, jaké vzrušené debaty neobyčejný případ Monsieur Valdemara vzbudil. Je tedy naprosto nezbytné, abych zde uvedl fakta, alespoň tak, jak je sám chápu. Stručně jde o následující. Moji pozornost v posledních 3 letech opakovaně přitahovalo téma mesmerismu, tedy živočišného magnetismu. A přibližně před 9 měsíci mne úplně z nenadání napadlo, že v řadě dosud provedených pokusů došlo k velice pozoruhodnému a nanejvýš nepochopitelnému opomenutí. Dosud nikdo nebyl hypnotizován in articulo mortis, tedy v okamžiku smrti. Především zůstávalo otázkou, zda za této podmínky u pacienta existuje nějaká citlivost vůči magnetickému působení. Za druhé, pokud tato citlivost existuje, zda ji uvedená podmínka zhoršuje či zvyšuje. Za třetí, do jaké míry nebo na jak dlouho lze tímto způsobem zastavit postupující smrt. Bylo jistě nutné dotknout se i dalších věcí, ale tyto body poutaly moji zvědavost nejvíce. Především pak poslední z nich, neboť povaha jeho důsledků byla nesmírně důležitá. Když jsem se rozhlížel po vhodném objektu, s jehož pomocí bych mohl tyto jednotlivosti prozkoumat, přišel mi na mysl můj přítel Monsieur Ernest Valdemar, který bydlel od roku 1839 zejména v newyorském Harlemu. Je, nebo spíš byl, obzvlášť nápadný svou vyhublostí a bílými licousy, které ostře kontrastovaly s jeho černými vlasy. Měl výrazně nervózní povahu, což z něho činilo dobrý objekt mesmerických pokusů. Při několika příležitostech jsem ho bez sebemenších potíží snadno uspal, ale byl jsem zklamán ostatními výsledky, které mě zdaleka neuspokojovaly tak, jak jsem vzhledem k jeho zvláštní konstituci přirozeně předpokládal. Jeho vůle se v žádné chvíli neocitla vyloženě a plně pod mou kontrolou. A pokud šlo o jasnozřivost, nedařilo se mi s ním dojít k žádným spolehlivým závěrům. Svůj neúspěch v těchto věcech jsem přičítal jeho chatrnému zdraví. Několik měsíců předtím, než jsem se s ním seznámil, u něj jeho lékař objevil jasný případ souchotin. Bývalo jeho zvykem hovořit klidně o nadcházející smrti jako o nevyhnutelné záležitosti, již není třeba litovat. Když jsem poprvé dostal nápad, o němž jsem se zmínil, bylo jen přirozené, že jsem pomyslel na Monsieur Valdemara. Znal jsem příliš dobře klidnou a vyrovnanou povahu tohoto člověka, abych se musel obávat z jeho strany nějakého váhání. A navíc neměl v Americe žádné příbuzné, kteří by se do toho mohli plést. Hovořil jsem s ním na toto téma naprosto upřímně a ke svému překvapení jsem zjistil, že to vzbudilo jeho živý zájem. Říkám ke svému překvapení, neboť ačkoliv podrobil svou osobu mým pokusům vždy zcela bez námitek, nikdy dříve nijak nenaznačil sebemenší náklonost k tomu, co jsem dělal. Jeho nemoc byla takové povahy, že dovolovala přesně stanovit, kdy skončí smrti. A nakonec jsme se spolu dohodli, že pro mě pošle přibližně 24 hodin před termínem,
který určí lékař jako čas jeho úmrtí. Nyní uběhlo už více než 7 měsíců od chvíle, kdy jsem obdržel od Monsieur Valdemara následující lístek. Můj milý P. Nyní již můžete přijít. D a F se shodují, že nebudu žít déle než do zítřejší půlnoci. A já si myslím, že ten čas odhadli velmi přesně. Valdemar. Obdržel jsem ten lístek za půl hodiny poté, co byl napsán, a za další 15 minut jsem už byl v pokoji umírajícího. Neviděl jsem ho předtím 10 dní a zděsil jsem se strašlivé změny, která se s ním za tak krátký čas udála. Jeho tvář měla odstín olova. Oči postrádaly veškerý lesk a byl tak vyzáblý, že mu lícní kosti čněly z obličeje. Ustavičně se zmítal v záchvatech kašle. Puls byl sotva znatelný. Nicméně si zachoval do značné míry jak své duševní schopnosti, tak i jistý stupeň tělesné síly. Hovořil zřetelně, bez cizí pomoci si bral utišující léky a když jsem vkročil do pokoje, zabýval se právě psaním poznámek do zápisníku. Byl na posteli podepřen 10 polštáři. Pečovali o něj lékaři D a F. Stiskli jsme si s Valdemarem ruku a pak jsem si vzal oba pány stranou a obdržel od nich podrobnou zprávu o stavu nemocného. Podle názoru obou lékařů měl Monsieur Valdemar zemřít kolem půlnoci příštího dne, tedy v neděli. Nyní bylo 7 hodin, sobota večer. Když lékaři D a F opouštili lože nemocného, aby pohovořili se mnou, dali Monsieur Valdemarovi své poslední s Bohem. Neměli již v úmyslu se vracet, ale na moje žádost přislíbili, že se přijdou na pacienta podívat kolem 10 večer příštího dne. Jakmile odešli, hovořil jsem s Monsieur Valdemarem zcela otevřeně o jeho blížící se smrti a zároveň mnohem podrobněji i o zamýšleném pokusu. Stále tvrdil, že je naprosto ochoten, ba přímo dychtivý pokus uskutečnit a naléhal, abych s ním okamžitě započal. O pacienta pečovali ošetřovatel se zdravotní sestrou, ale já se neodvažoval pustit se do úkolu takovéto povahy bez přítomnosti pro případ nějaké neočekávané situace spolehlivějších svědků, než jakými mohli být tito dva lidé. Odkládal jsem proto provedení úkonu až do 8 hodiny příštího večera, kdy mě dalších rozpaků zbavil příchod pana Teodora L., studenta medicíny, s nímž jsem se trochu znal. Pan L. byl velice laskavý a přistoupil na mé přání, že bude zapisovat vše, co se přihodí. A právě z jeho poznámek nyní budu většinou vycházet při svém vyprávění, ať už ve stručnějším podání, nebo doslovně. Bylo asi za 8:05, když jsem uchopil pacienta za ruku a požádal ho, aby panu L. co nejzřetelněji potvrdil, zda bez výhrad souhlasí, abych se ho, tedy Monsieur Valdemara, pokusil v daném stavu zhypnotizovat. Odvětil slabě, ale přesto docela slyšitelně. Ano, chci se nechat zhypnotizovat. A i hned dodal. Bojím se, že s tím otálíte příliš dlouho.
Během jeho slov jsem začal provádět tahy, jež jsem již dříve shledal při jeho uspávání nejúčinnější. Už první příčný pohyb mé ruky nad jeho čelem na něj evidentně zapůsobil. Ale třeba, že jsem vynaložil veškeré své úsilí, nedocílil jsem žádného viditelného účinku až do doby, kdy pár minut po desáté přišli podle domluvy lékaři D a F. Několika slovy jsem jim vysvětlil svůj záměr a jelikož proti tomu nic nenamítali, neboť tvrdili, že pacient se již nachází ve smrtelné agónii, bez váhání jsem pokračoval, přičemž jsem změnil příčné tahy na podélné a svůj pohled jsem soustředil do pravého oka nemocného. V té době byl jeho puls již sotva znatelný. Pacientovi končetiny byly studené jako led. Když jsem se svými úkony skončil, byla už půlnoc a požádal jsem přítomné pány, aby stav msie Valdemara vyšetřili. Po několika pokusech připustili, že se nachází v nezvykle dokonalém stavu kataleptického spánku. To do značné míry podnítilo zvědavost obou lékařů. Doktor D. se okamžitě rozhodl zůstat u nemocného po celou noc, zatímco doktor F. se rozloučil se slibem, že se vrátí za svítání. Pan L. a ošetřovatelé zůstali. Ponechali jsme msie Valdemara v klidu až asi do 3 hodin do rána, kdy jsem k němu přistoupil a shledal jsem, že se nachází v přesně stejném stavu jako při odchodu doktora F., že totiž leží ve stejné pozici. Puls byl neznatelný, dýchání klidné, sotva patrné, pouze na zrcátku přiloženém ke rtům. Oči měl přirozeně zavřené, a údy byly stuhlé a chladné jako mramor. Nicméně celkový vzhled nijak nepůsobil dojmem mrtvého. Když jsem přistupoval k msie Valdemarovi, pokusil jsem se zčásti ovlivnit jeho pravou paži, aby opakovala pohyby mé pravice. A zvolna jsem nad ním vykonával tahy sem a tam. S podobnými experimenty jsem u tohoto pacienta nikdy dříve úplně neuspěl a dozajista jsem nepředpokládal, že bych mohl uspět nyní. Avšak k mému údivu jeho ruka ochotně, ač slabě, sledovala ve všech směrech pohyby, které jsem jí naznačoval. Rozhodl jsem se, že se s ním odvážím prohodit pár slov. Msie Valdemare, pravil jsem, spíte? Neodpověděl, ale všiml jsem si, že se mu roztřásly rty, takže mne to přimělo, abych otázku stále znovu opakoval. Když jsem se tázal po třetí, projelo celým jeho tělem slabé zachvění. Víčka se pootevřela natolik, že se objevila úzká linka bělma. Rty se zvolna pohnuly a sotva slyšitelným šepotem z nich vyšla tato slova. Ano, teď spím. Nebuďte mne. Nechte mě tak zemřít. Dotkl jsem se údů a zjistil jsem, že jsou stejně stuhlé jako předtím. Pravá paže, stejně jako dřív, sledovala pohyb mé ruky. Položil jsem spícímu další otázku. Cítíte ještě bolest v hrudi, msie Valdemare? Odpověď přišla nyní okamžitě, ale bylo ji slyšet ještě méně než tu minulou. Žádnou bolest necítím. Umírám.
Nepokládal jsem za rozumné, abych ho ještě dále vyrušoval a do příchodu doktora F., jenž dorazil za svítání a vyjádřil bezmezný úžas nad tím, že našel pacienta ještě naživu, jsme o ničem dalším nemluvili a nic nepodnikali. Lékař nahmatal puls a přiložil umírajícímu ke rtům zrcátko, načež mne požádal, abych se s hypnotizovaným mužem opět promluvil. Otázal jsem se tedy znovu. Monsieur Valdemare, spíte ještě? Jako v předchozím případě i nyní uběhlo několik minut, než přišla odpověď. Přičemž se zdálo, jako by během té doby umírající sbíral síly, aby mohl promluvit. Když jsem opakoval otázku po čtvrté, řekl velice zemdleně, téměř neslyšně. Ano, ještě spím. Umírám. Podle názoru, nebo spíše přání lékařů, jsme měli nyní ponechat msie Valdemara v klidu a nevyrušovat jej v jeho nynějším, zjevně zcela klidném stavu, dokud nenastane smrt, která měla podle všeobecného mínění přijít během několika málo minut. Rozhodl jsem se však, že k němu promluvím ještě jednou, a pouze jsem zopakoval svou předchozí otázku. Zatímco jsem mluvil, udála se ve tváři zhypnotizovaného výrazná změna. Oči se pozvolna otevřely, přičemž zorničky zmizely pod víčky. Pleť nabyla z velké části mrtvolného nádechu a nepřipomínala už tolik pergamen, spíš list bílého papíru. A kulaté souchutinářské skvrny, které se až dosud skvěly přesně ohraničeny na obou lících, náhle pohasly. Užívám tohoto výrazu, neboť se ztratili tak z nenadání, že mi to připomnělo sfouknutí svíčky. Monsieur Valdemar již nejevil sebe menší známky života. A poněvadž jsme ho považovali za mrtvého, chtěli jsme ho svěřit do péče ošetřovatelů, když tu jsme náhle spozorovali silné chvění jeho jazyka. Trvalo to snad minutu. Po uplynutí této doby se vydral z rozevřených a nehybných čelistí takový hlas, že by bylo ode mne čiré šílenství, kde bych se ho měl pokusit popsat. Mohl bych například ten zvuk označit zařezavý, zlomený a dutý. Především se ale zdálo, že hlas doléhá k našemu, nebo přinejmenším k mému sluchu, z nějaké obrovské vzdálenosti, jako by z nějaké hluboké jeskyně pod zemí. Monsieur Valdemar mluvil. Patrně odpovídal na otázku, kterou jsem mu položil před několika minutami. Jak si budete pamatovat, otázal jsem se ho, zdali ještě spí. A on nyní pravil. Ano, vlastně ne. Spal jsem. A teď jsem mrtvý. Nikdo z přítomných se ani nepokusil zastírat či potlačit nevýslovný, hrůzu nahánějící děs, jaký těch několik málo takto pronesených a dobře vypočítaných slov způsobilo. Pan L., student, omdlel. Ošetřovatelé okamžitě opustili pokoj a nebylo možné je přesvědčit, aby se vrátili. Nebudu čtenářům předstírat, že bych své vlastní pocity dokázal nějak srozumitelně sdělit. Téměř hodinu jsme se tiše, bez jediného slova zabývali úsilím přivést pana L. zpět k životu. Když nabyl vědomí, vrátili jsme se k vyšetření stavu Monsieur Valdemara.
Diskutovali jsme, zdali je vhodné a vůbec možné, abychom jej probudili. Avšak lehce jsme se shodli, že k tomu nemáme žádný důvod. Bylo zcela evidentní, že smrt, nebo to, co bývá za smrt obvykle označováno, byla mesmerickým procesem zastavena. Všem nám bylo zřejmé, že ve chvíli, kdy probudíme Msie Valdemara, pouze tak přivodíme jeho okamžitou, nebo přinejmenším velice rychlou smrt. Od té doby až do sklonku minulého týdne, téměř celých 7 měsíců, jsme denně navštěvovali dům Msie Valdemara, přičemž nás příležitostně doprovázeli naši přátelé z lékařských kruhů i mnozí další. Po celý ten čas zůstával hypnotizovaný v naprosto stejném stavu, jak jsem popsal. Ošetřovatelé nad ním bděli nepřetržitě. Minulý pátek jsme se konečně odhodlali podstoupit experiment a nemocného vzbudit, nebo se o to alespoň pokusit. Abych Msie Valdemara probral z hypnotického spánku, použil jsem obvyklé tahy. Po nějaký čas nepřineslo mé úsilí žádný úspěch. Padl návrh, že bych se měl pokusit ovlivnit pacientovu paži jako dříve. Pokusil jsem se o to, avšak neuspěl jsem. Doktor F. poté projevil přání, abych položil nemocnému nějakou otázku. Učinil jsem tak následujícími slovy. Msie Valdemare, můžete nám sdělit, co nyní cítíte, nebo jaká máte přání? Do pacientových tváří se okamžitě navrátily souchotinářské skvrny. Jazyk se chvěl, či spíše se v ústech namáhavě převaloval, třeba že čelisti a rty zůstávaly stuhlé jako předtím. Až se konečně z hrdla vydral stejně strašlivý hlas, který jsem již jednou popsal. Pro Boha živého, rychle, rychle, uspěte mne, nebo rychle, vzbuďte mě, rychle. Říkám vám, že jsem mrtvý. Byl jsem naprosto ochromen a na okamžik jsem se nedokázal rozhodnout, co mám dělat. Nejprve jsem se pokusil pacienta znovu uklidnit. Když jsem v tom ale vzhledem k naprostému ochabnutí vůle selhal, pokračoval jsem v předchozích krocích a se stejným úsilím jsem se jej pokoušel probrat. Při tomto pokusu jsem záhy viděl, že bych měl být úspěšný, nebo přinejmenším jsem brzy získal představu o úspěšném zakončení experimentu a jsem si jistý, že všichni v místnosti byli připraveni sledovat pacientovo probuzení. Na to, co se opravdu přihodilo, však stěží mohla být připravena jakákoliv lidská bytost. Zatímco jsem rychle vykonával hypnotické tahy, celé jeho tělo se za výkřiků mrtev, mrtev, které vycházely z jazyka a nikoli z rtu trpícího, náhle, během jediné minuty nebo snad chvíle ještě kratší, před zraky přítomných rozpadlo.
Pouze tak přivodíme jeho okamžitou, nebo přinejmenším velice rychlou smrt. Od té doby až do sklonku minulého týdne, téměř celých 7 měsíců, jsme denně navštěvovali dům Msie Valdemara, přičemž nás příležitostně doprovázeli naši přátelé z lékařských kruhů i mnozí další. Po celý ten čas zůstával hypnotizovaný v naprosto stejném stavu, jak jsem popsal. Ošetřovatelé nad ním bděli nepřetržitě. Minulý pátek jsme se konečně odhodlali podstoupit experiment a nemocného vzbudit, nebo se o to alespoň pokusit. Abych Msie Valdemara probral z hypnotického spánku, použil jsem obvyklé tahy. Po nějaký čas nepřineslo mé úsilí žádný úspěch. Padl návrh, že bych se měl pokusit ovlivnit pacientovu paži jako dříve. Pokusil jsem se o to, avšak neuspěl jsem. Doktor F. poté projevil přání, abych položil nemocnému nějakou otázku. Učinil jsem tak následujícími slovy. Msie Valdemare, můžete nám sdělit, co nyní cítíte, nebo jaká máte přání? Do pacientových tváří se okamžitě navrátily souchotinářské skvrny. Jazyk se chvěl, či spíše se v ústech namáhavě převaloval, třeba že čelisti a rty zůstávaly stuhlé jako předtím. Až se konečně z hrdla vydral stejně strašlivý hlas, který jsem již jednou popsal. Pro Boha živého, rychle, rychle, uspěte mne, nebo rychle, vzbuďte mě, rychle. Říkám vám, že jsem mrtvý. Byl jsem naprosto ochromen a na okamžik jsem se nedokázal rozhodnout, co mám dělat. Nejprve jsem se pokusil pacienta znovu uklidnit. Když jsem v tom ale vzhledem k naprostému ochabnutí vůle selhal, pokračoval jsem v předchozích krocích a se stejným úsilím jsem se jej pokoušel probrat. Pravá paže, stejně jako dřív, sledovala pohyb mé ruky. Položil jsem spícímu další otázku. Cítíte ještě bolest v hrudi, Msie Valdemare? Odpověď přišla nyní okamžitě, ale bylo ji slyšet ještě méně než tu minulou. Žádnou bolest necítím. Umírám. Nepokládal jsem za rozumné, abych ho ještě dále vyrušoval a do příchodu doktora F., jenž dorazil za svítání a vyjádřil bezmezný úžas nad tím, že našel pacienta ještě naživu, jsme o ničem dalším nemluvili a nic nepodnikali. Lékař namatal puls a přiložil umírajícímu ke rtům zrcátko, načež mne požádal, abych se s hypnotizovaným mužem opět promluvil. Otázal jsem se tedy znovu. Msie Valdemare, spíte ještě? Jako v předchozím případě i nyní uběhlo několik minut, než přišla odpověď. Přičemž se zdálo, jako by během té doby umírající sbíral síly, aby mohl promluvit. Když jsem opakoval otázku po čtvrté, řekl velice zemdleně, téměř neslyšně. Ano, ještě spím. Umírám. Podle názoru, nebo spíše přání lékařů, jsme měli nyní ponechat Msie Valdemara v klidu a nevyrušovat jej v jeho nynějším, zjevně zcela klidném stavu, dokud nenastane smrt, která měla podle všeobecného mínění přijít během několika málo minut.
Rozhodl jsem se však, že k němu promluvím ještě jednou. A pouze jsem zopakoval svou předchozí otázku. Zatímco jsem mluvil, udála se ve tváři zhypnotizovaného výrazná změna. Oči se pozvolna otevřely, přičemž zorničky zmizely pod víčky. Pleť nabyla z velké části mrtvolného nádechu a nepřipomínala už tolik pergamen, spíš list bílého papíru. A kulaté souchutinářské skvrny, které se až dosud skvěly přesně ohraničeny na obou lících, náhle pohasly. Užívám tohoto výrazu, neboť se ztratili tak z nenadání, že mi to připomnělo sfouknutí svíčky. Myslím, abych se ho, tedy msie Valdemara, pokusil v daném stavu zhypnotizovat. Odvětil slabě, ale přesto docela slyšitelně. Ano, chci se nechat zhypnotizovat. A i hned dodal. Bojím se, že s tím otálíte příliš dlouho. Během jeho slov jsem začal provádět tahy, jež jsem již dříve shledal při jeho uspávání nejúčinnější. Už první příčný pohyb mé ruky nad jeho čelem na něj evidentně zapůsobil. Ale třeba, že jsem vynaložil veškeré své úsilí, nedocílil jsem žádného viditelného účinku až do doby, kdy pár minut po desáté přišli podle domluvy lékaři D a F. Několika slovy jsem jim vysvětlil svůj záměr a jelikož proti tomu nic nenamítali, neboť tvrdili, že pacient se již nachází ve smrtelné agónii, bez váhání jsem pokračoval, přičemž jsem změnil příčné tahy na podélné a svůj pohled jsem soustředil do pravého oka nemocného. V té době byl jeho puls již sotva znatelný. Pacientovi končetiny byly studené jako led. Když jsem se svými úkony skončil, byla už půlnoc a požádal jsem přítomné pány, aby stav msie Valdemara vyšetřili. Po několika pokusech připustili, že se nachází v nezvykle dokonalém stavu kataleptického spánku. To do značné míry podnítilo zvědavost obou lékařů. Doktor D. se okamžitě rozhodl zůstat u nemocného po celou noc, zatímco doktor F. se rozloučil se slibem, že se vrátí za svítání. Pan L. a ošetřovatelé zůstali. Ponechali jsme msie Valdemara v klidu až asi do 3 hodin do rána, kdy jsem k němu přistoupil a shledal jsem, že se nachází v přesně stejném stavu jako při odchodu doktora F., že totiž leží ve stejné pozici. Puls byl neznatelný, dýchání klidné, sotva patrné, pouze na zrcátku přiloženém ke rtům. Oči měl přirozeně zavřené, a údy byly stuhlé a chladné jako mramor. Nicméně celkový vzhled nijak nepůsobil dojmem mrtvého. Když do 8 hodiny příštího večera, kdy mě dalších rozpaků zbavil příchod pana Teodora L., studenta medicíny, s nímž jsem se trochu znal. Pan L., byl velice laskavý a přistoupil na mé přání, že bude zapisovat vše, co se přihodí. A právě z jeho poznámek nyní budu většinou vycházet při svém vyprávění, ať už ve stručnějším podání nebo doslovně. Bylo asi za 8:05, když jsem uchopil pacienta za ruku a požádal ho, aby panu L. co nejzřetelněji potvrdil, zda bez výhrad souhlasí, abych se ho, tedy msie Valdemara, pokusil v daném stavu zhypnotizovat. Odvětil slabě, ale přesto docela slyšitelně.
Ano, chci se nechat zhypnotizovat. A i hned dodal. Bojím se, že s tím otálíte příliš dlouho. Během jeho slov jsem začal provádět tahy, jež jsem již dříve shledal při jeho uspávání nejúčinnější. Už první příčný pohyb mé ruky nad jeho čelem na něj evidentně zapůsobil. Ale třeba, že jsem vynaložil veškeré své úsilí, nedocílil jsem žádného viditelného účinku až do doby, kdy pár minut po desáté přišli podle domluvy lékaři D a F. Několika slovy jsem jim vysvětlil svůj záměr a jelikož proti tomu nic nenamítali, neboť tvrdili, že pacient se již nachází ve smrtelné agónii, bez váhání jsem pokračoval, přičemž jsem změnil příčné tahy na podélné a svůj pohled jsem soustředil do pravého oka nemocného. V té době byl jeho puls již sotva znatelný. Pacientovi končetiny byly studené jako led. Když jsem se svými úkony skončil, byla už půlnoc a požádal jsem přítomné pány, aby stav msie Valdemara vyšetřili. Po několika pokusech připustili, že se nachází v nezvykle dokonalém stavu kataleptického spánku. To do značné míry podnítilo zvědavost obou lékařů. Doktor D. se okamžitě rozhodl zůstat u nemocného po celou noc, zatímco doktor F. se rozloučil se slibem, že se vrátí za svítání. Pan L. a ošetřovatelé zůstali. Díl do pravého oka nemocného. V té době byl jeho puls již sotva znatelný. Pacientovi končetiny byly studené jako led. Když jsem se svými úkony skončil, byla už půlnoc a požádal jsem přítomné pány, aby stav msie Valdemara vyšetřili. Po několika pokusech připustili, že se nachází v nezvykle dokonalém stavu kataleptického spánku. To do značné míry podnítilo zvědavost obou lékařů. Doktor D. se okamžitě rozhodl zůstat u nemocného po celou noc, zatímco doktor F. se rozloučil se slibem, že se vrátí za svítání. Pan L. a ošetřovatelé zůstali. Ponechali jsme msie Valdemara v klidu až asi do 3 hodin do rána, kdy jsem k němu přistoupil a shledal jsem, že se nachází v přesně stejném stavu jako při odchodu doktora F., že totiž leží ve stejné pozici. Puls byl neznatelný, dýchání klidné, sotva patrné, pouze na zrcátku přiloženém ke rtům. Oči měl přirozeně zavřené, a údy byly stuhlé a chladné jako mramor. Nicméně celkový vzhled nijak nepůsobil dojmem mrtvého. Když jsem přistupoval k msie Valdemarovi, pokusil jsem se zčásti ovlivnit jeho pravou paži, aby opakovala pohyby mé pravice. A zvolna jsem nad ním vykonával tahy sem a tam. S podobnými experimenty jsem u tohoto pacienta nikdy dříve úplně neuspěl a dozajista jsem nepředpokládal, že bych mohl uspět nyní. Avšak k mému údivu jeho ruka ochotně, ač slabě, sledovala ve všech směrech pohyby, které jsem jí naznačoval. Rozhodl jsem se, že se s ním odvážím prohodit pár slov. Msie Valdemare, pravil jsem. Spíte? Neodpověděl, ale všiml jsem si, že se mu roztřásly rty, takže mne to přimělo, abych otázku stále znovu opakoval. Když jsem se tázal po třetí, projelo celým jeho tělem slabé zachvění. Víčka se pootevřela natolik, že se objevila úzká linka bělma. Rty se zvolna pohnuly.
Msie Valdemare, spíte ještě? Jako v předchozím případě i nyní uběhlo několik minut, než přišla odpověď. Přičemž se zdálo, jako by během té doby umírající sbíral síly, aby mohl promluvit. Když jsem opakoval otázku po čtvrté, řekl velice zemdleně, téměř neslyšně. Ano, ještě spím. Umírám. Podle názoru, nebo spíše přání lékařů, jsme měli nyní ponechat msie Valdemara v klidu a nevyrušovat jej v jeho nynějším, zjevně zcela klidném stavu, dokud nenastane smrt, která měla podle všeobecného mínění přijít během několika málo minut. Rozhodl jsem se však, že k němu promluvím ještě jednou. A pouze jsem zopakoval svou předchozí otázku. Zatímco jsem mluvil, udála se ve tváři zhypnotizovaného výrazná změna. Oči se pozvolna otevřely, přičemž zorničky zmizely pod víčky. Pleť nabyla z velké části mrtvolného nádechu a nepřipomínala už tolik pergamen, spíš list bílého papíru. A kulaté souchutinářské skvrny, které se až dosud skvěly přesně ohraničeny na obou lících, náhle pohasly. Užívám tohoto výrazu, neboť se ztratili tak z nenadání, že mi to připomnělo sfouknutí svíčky. Msie Valdemar již nejevil sebemenší známky života. A poněvadž jsme ho považovali za mrtvého, chtěli jsme ho svěřit do péče ošetřovatelů, když tu jsme náhle zpozorovali silné chvění jeho jazyka. Trvalo to snad minutu. Po uplynutí této doby se vydral z rozevřených a nehybných čelistí takový hlas, že by bylo ode mne čiré šílenství, kdybych se ho měl pokusit popsat. Mohl bych například ten zvuk označit zařezavý, zlomený a dutý. Především se ale zdálo, že hlas doléhá k našemu, nebo přinejmenším k mému sluchu, z nějaké obrovské vzdálenosti, jako by z nějaké hluboké